Narodila se tak trochu jako nechtěné dítě. Později se stala velmi žádanou. Největší ovace sklízela v nelehké době totality a normalizace. Dnes spokojeně odpočívá v důchodu. Legendární Tatra 603. Povíme vám, kde se legendární Tatra 603 vzala a kdo s ním měl jezdit. V roce 1953, prakticky na sklonku roku, přišel požadavek ministerstva, že bude potřeba postavit nějaký osobní automobil pro vládní představitele. Dozvíte se také, jak se závodilo se 603. Tak tam jsme se setkali s Porschem, Mercedesem, Bavorákem. V letech 50. to byly ještě prostě auta na úrovni 603. Možná, že 603 byla ještě tenkrát lepší než tyhle ty vyjmenované. No a tím pádem taky jsme získali zlatou medaili. A vyspovídáme někdejší i současné řidiče tohoto luxusního vozu. Takhle, směna panského řidiče, ta byla neomezená. Jo, čili já musel pracovat podle potřeby a podle nutnosti generálního ředitele. Ta škodověnka trošku na té dálnici ztrácela dech, tak jsem se snažil něco silnějšího, bohužel tedy finanční zdroje nebyly nějak zvláštní, ale jsem od malička fanda značky Tatra a viděl jsem v Dejvicích Tatru v relativně slušném stavu, tak jsem se s majitelem dohodnul a Tatru jsem koupil. Příběh kontroverzní 603, nositelky tradice aerodynamických automobilů, začneme v její líhni, v Kopřivnici, kam se vypravil náš retroreportér Tomáš Voženílek. Kopřivnice je totiž nejspíš město s největší koncentrací pamětníků 603 na metr čtvereční. Byla jedním z míst, kde se 603 vyráběla a teď její odkaz můžeme vidět v místním muzeu. Počátky nebyly zrovna ty nejradostnější, protože 603 se v podstatě dělala na černo, tedy její vývoj. Bylo to v Praze v konstrukční kanceláři. Tam dojížděl tehdejší šéf-konstruktor osobních vozů inženýr Mackrle a bylo to v době, kdy byla zastavena výroba Tatraplánu, které končily v roce 1952. Já mám pocit, že o tom vůbec nepřemýšlel, kam to je, komu to je určené, že to bral jako vůz, jako velký, který bude mít jako velký výkon, že jo. Takže asi ani nejsem jistý, jestli v té době už to bylo určeno. Rovno ale asi jo, protože vlastně lidi tenkrát moc lidí si auta nekupovali, to až teprve mnohem později začali kupovat nějaký Spartaky, že jo, pár lidí, takže to asi bylo jisté, že to bude vládní vozidlo. No a hlavně mu šlo o to, že se vyžil v tom, jako udělat ten auták. Tajná činnost automobilových nadšenců probíhala i přes zákaz vlády vyrábět v Tatře osobní automobily. Podporované byly vojenské zakázky. Změna přišla po rozhodnutí ministerstva strojírenství na sklonku 53. roku. Do Tatry dorazila objednávka na nový osobní automobil pro reprezentační účely. Auto stejné kategorie domácí výroby chybělo. Dali si svoje požadavky, že to musí být šestimístný automobil, měl by mít motor s dvihovým objemem 3600 kubiků a tak dále. A lhůtu na postavení prototypu dali asi půl roku. No, tím pádem se tohleto všechno legalizovalo a začalo se pracovat na 603. A tak došlo k tomu, že prakticky v tom roce 1955 vyjel první automobil. Na Václavském náměstí se zřejmě něco stalo. Ano, zastavil tu náš nový šestisedadlový osobní vůz 603. Jeho váha je výborně rozložena na obě osy, takže vůz dokonale sedí na silnici. Motor z tatrováckého monopostu má obsah 2,5 litru a dává 100 koňských sil. Proto dosahuje nová Tatra až 170 km za hodinu. Samozřejmě byla všude objevovaná, protože to bylo něco nového a byl to v podstatě poslední aerodynamický automobil, který byl postavený v Kopřivnici. A
byla prý raritou v celé Evropě, kde v té době jezdili především hranaté automobily. První vozy se lišily třemi reflektory vpředu. Ten prostřední se měl už navždy standardně natáčet do zatáčky synchronně s řízením. Jenomže tam vznikly určité problémy s využitím zavazadlového prostoru vpředu, protože motor byl samozřejmě vzadu, tak od tohoto principu natáčení prostředního reflektoru prakticky upustili. Souběžně s příběhem 603 osobního automobilu se psal příběh 603 závodní. V Tatře existovala skupina soutěžních jezdců, kteří jezdili dříve ještě na Tatraplánu a pak přešli na jeho mladší kolegyni. Závodil také pan Lubomír Rek. Moje na 603 první soutěž byla velká alpská soutěž v Rakousku. Dojeli jsme na Zlatou jako jednotlivci i jako družstvo, protože Tatra jela tenkrát se třemi vozy 603. No a tím vlastně vznikla celá historie 603 soutěžního a závodního jezdění. To bylo v roce 59, čili už v dávnou věku proti dnešku. Na nás koukali jako na, víceméně na exoty, protože v té době jsme byli exoti, když jsme vyjeli za západní hranice a o nás nikdo nic nevěděl, teď jsme tam přijeli a byli jsme v čele, že? A jak to vypadalo v době výroby osobních vozů v samotné Kopřivnici? Lidé žili tam tou Tatrovkou, tou Kopřivnici, tak tam bývaly srazy, že tam jako jezdili ty, jednak to byly hlavně samozřejmě takový ty veteráni, to byly ještě ty Tatra 57 a 12, takový ty různý starý autáky. Řidiči v hodně starých, méně starých, novějších i nejnovějších Tatrách měli na zasněženém a zledovatělém terénu možnost ověřit si a zdokonalit své schopnosti v nejrůznějších jízdách zručnosti. No to se přijelo jako před ten výrobní závod v Kopřivnici, tam bylo velké parkoviště. No a tam se to odstartovalo, hned byly nějaký takový úkoly, se plnili. Třeba se jelo poprkně jedním kolem, jo, někde zastavit. No a pak se jelo podle slepý mapy, tam byly jenom šipky a vzdálenosti a nebylo to kam. Tak z jakého roku tohleto auto je? Tohle je poslední verze 603, tato je z roku 69, ale potom už v podstatě žádné změny na tom nebyly. No tady právě vidíte na tom posledním voze jsou tyhle ty kapsy zadní, mm-hmm. jsou delší, tady jsou jenom dvě žebírka, předtím byly tři žebírka, tady je tato dlouhá šavle, která připomíná, dejme tomu, americké vozy. Je tady lišta v tomto místě, u těch prvních vozů byla dole. A potom se to částečně liší tímto sloupkem. Tohle jedničky neměly, tady to tu pozičku. A co řazení? Jak tady v této tapře? Řazení je pod volantem, to proto, že ten vůz byl určen jako šestimístný a ta soudružka sekretářka, která seděla uprostřed, tak by se tam nevyšla, kdyby tam bylo řazení na podlaze. Vidím, že tenhle ten typ má ty popruhy. Bezpečnostní pásy Moravan, to jsou první, které byly vůbec u nás vyrobené, ještě nejsou samonavíjecí. Takže musíte hodně zatáhnout břicho, když se chcete zapnout. Ale fungují, při nárazu. No já jsem to neskoušel. No, tak dobře, jestli tam nejsou jenom tak. A i ta přístrojová deska je tady jiná, než je u těch předcházejících verzí, než je u té jedničky. V čem se liší? No ta kaplička je jiná. Opravdu ta jedničková přístrojová deska
Ta byla taková jakoby bruselská, ta byla moc hezká. A plechová byla? Plechová a bruselská. Tady je varianta trošku jiná, netypická, protože je to celé odčalouněné. Zajímá vás, kdo ze známých osobností vlastnil Tatru 603? V následujícím příspěvku vám to prozradíme. A také vám nabídneme příběh jednoho Tatrováka, který si bez 603 nedokáže život vůbec představit. Dva roky jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí pod koly, kličkují mezi výmoly. Cítím se jako drak, však vždycky jen tak, jak předpisy mi dovolí. Vojtěch Číp. Tatra mu dala práci, pomohla mu k manželství, byla u narození jeho dcery. Na počátku jeho dnes nablízkané 603 stál téměř vrak, který koupil a dal dohromady. Motivace byla veliká. Tak jsem to dával nějak dva roky dohromady. Manželka akorát maturovala, tak jsem mi předal klíček maturitě potom. No a zakrátko jsme se vzali a bylo to výhodné i pro naše děti, které jsme měli potom, které prožili prakticky celé mládí v 603. Ale traduje se taková historka, že se jedno z vašich dětí málem narodilo v 603. No to je fakt, poněvadž jednou jsme byli v Ostravě a když jsem mu dovezl do Ostravy do porodnice, tak nám řekli, že mám jet do Nového Jičína. Tak jsme to otočili a jeli do Nového Jičína. Všecko to vyšlo, jo, takže dojeli jsme do Jičína, tam jsem počkal asi 2-3 hodinky a bylo to narozené. Takže nám to zase vyšlo všechno. Uvnitř 603 by se dal klidně natočit hollywoodský trhák o tom, jak český Honza balil holky. Lůžková úprava sedaček tomu nahrává. Já jsem to auto ještě neměl, když jsem měl zbalenou holku. A později? Jo. Dalo se to, ale museli si, ty holky si museli ty střevičky vězet, nebo by byl stor propíchaný za chvíli, že jo. Dnes už Vojtěch Číp k těmto účelům auto podle svých slov nepoužívá. Raději s ním vyrazí na rodinnou dovolenou. Tak dovolenku nebo tu rodinku vyjet a ukázat se trošku s autem, že? Šestce trojce se říkalo auto vyvolených. Dokonce měla sloužit i Fidelu Castrovi. Šuškalo se, že jí má Jan Werich. Co jsou ale 100% informace, šestce trojka sloužila moci, straně, vládě. Proč si myslíte, že Tatra 603 nebyla nikdy prezidentským vozem? No zřejmě svými rozměry i nějakým nadměrným luxusem neodpovídala prezidentským vozům. 603 vím, že dostal prezident Antonín Zápotocký. Prezident Antonín Zápotocký tedy dostal 603 darem od výrobního podniku ve dní svých 72. a zároveň posledních narozenin 19. prosince 1956. 603 se svezl také ústřední ředitel Československého rozhlasu, kterého z kraje 80. let vozil pan Václav Stuchlík. Když jsem byl přidělený panu řediteli, tak to už jsem nikoho nevozil jinýho, jenom jeho. A s jeho svolením jsem vozil teprve ty, kterým povolil to vozidlo použít. Proto nám takhle říkávali panský řidič. Jo, protože jsme měli takový privilegium, že vedoucí ani garážmistr s náma nesměli disponovat. Když jsme přijeli do Plzně, do Budějovic nebo do Liberce, tak ta 603 vzbudila pochopitelně pozornost. Chodili lidi okolo, dívali se do auta, kdo tam sedí, jo, do okýnkama. Ty lidi neměli tolik možností vidět tenkrát tu 603 jako to vybavení zevnitř na vlastní oči. Nemohli si to ošahat, protože to nikomu to nedovolili. Hmm. Jo, protože to byla tenkrát velká ostraha, aby tam náhodou někdo nedal bombu a nebo něco takového. Tak. Těch
těch víkendů volných jsem moc neměl, protože to on jsem nevěděl, kdy zazvoní telefon a řekne mi, jedeme. Jo. No a pak taky jsme jezdili na hony. Po honu bývala obyčejně pijatička pěkná. Tak my tam museli všichni jako řidiči čekat a tak jsme si povídali mezi sebou, co, který šéf, komu, jak a to. Ta 603 stála v Dejvicích, líbila se mi, protože nebyla skorodovaná, tak jsem ji od toho majitele koupil. No a když jsme doma kontrolovali dokumenty, tak jsme zjistili, že prvním majitelem tohoto vozidla byl Národní výbor hlavního města Prahy, kde tedy skoro okolností pracovala moje matka. A vzpomněla si, že tímto vozidlem kdysi před mnoha lety jezdila na pionýrský tábor Národního výboru hlavního města Prahy. Václav Kapr zase v bazaru sehnal vůz, který kdysi sloužil krajskému výboru KSČ v Plzni. Jsem jednou taky jel na koupaliště na Sichráku a tam v té době bylo velké parkoviště a byla tam budka a vybírali tam parkovní, tak jsem nás zastavil. No a ten člověk, co vybíral, tak furt tomu autu nešel. Nešel a nešel, tak jsem potom vylez a mu řekl, já se nevěděl, jestli mám jít nebo nemám jít, jestli si nepřijel nějaký papaláš. Vůbec mě to nezatěžuje, že by si jezdili papalaši, jo, to mě vůbec nevadí, když si jezdil Kdo. Když si vezmeme Hitlera, vezmeme si Geringa, vezmeme si kohokoliv, čem jezdil. No jezdili v Mercedesech, jezdili v Audinách. Myslíte, že to auto za to mohlo, kdo v něm jezdil? Kam všude jste s tím dojel? Tak když jsme jeli, já jsem těch tras opravdu se nenajezdil tolik. Já jsem tady dal občas nějakou trasu tak po okolí, když jsem si chtěl udělat radost. Tak po vlastech českých, ale to byly takový jízdy třeba do 100 kilometrů. Největší vzdálenost, kterou jsme s tím měli, byly ty dvě rally. Jedna byla do Paříže, ale to auto jsme teda dovezli na vleku do Bazileje. A pak jsme z té Bazileje pokračovali už potom po vlastní ose až do Paříže. A zase z Paříže do Bazileje, to bylo po vlastní ose a pak se to táhlo do Prahy. I když teda kamarádi s tou druhou Tatrou jeli celou trasu úplně bez problémů. Na co jste tady v tom autě nejvíc pyšný? Tak asi nejvíce člověk je pyšný na to, že to je opravdu takový český vůz, protože ten pán, kterého jsem teď potkal, se ptal, a to je ruský vůz? Já říkám, ne, to je český vůz, tento vůz Tatra má tradici 100 let, takže byl velmi překvapen, takže tím. A pak je to takový ještě poctivý vůz, to znamená, že všechny věci zde fungují, není to přetechnizováno a i poté, co třeba s tím půl roku, rok nejedu, tak jenom přijdu a nastartuji a ten vůz jede. Mm-hmm. Takže vždy spolehlivý. Trojka slavila největší úspěch na přelomu 60. a 70. let. Celkem se jich od 55. do 75. roku vyrobilo na 20 tisíc. Ovšem i příběh jednoho z našich nejpokrokovějších aut s proudnicovou karosérií, vzadu uloženým osmiválcem a řazením na volantu někde končí. Protože 603 už byla ve svém zenitu, tak došlo k tomu, že se připravovala další modernizace. Buď to měla být další verze 603, anebo úplně nový typ automobilu. A za tím účelem se Tatra spojila s italskou firmou Vignale, která prakticky v roce 69 dodala do Kopřivnice první tři prototypy Tatry 613. Byla to reprezentační luxusní limuzína, standardní limuzína a jeden vůz jako kupé. Když jsem
přestoupil ze 603 na 613, rozdíl to byl. Za prvé zase v tom řazení to mělo dali na podlaze, ale to ani tak ne jako odhad, rozměrový odhad toho vozidla, šířka, dílka, jo, to mi dělalo problémy, protože ta 603 byla kulatoučka pěkně, takže jsem na všechny hrany viděl, že jo, do všech kouků jsem viděl. Ale když to ta 613 ne, ta to měla rovný, hranatý, takže to jsem si opravdu zvykal těžko, no taky jsem si zvyknul, každý řidič si zvykne na, na to auto, že ano, ale trvá to chvilku. Výroba kopřivnické chlouby skončila v 75. roce. Její následovnice už nikdy tak slavné nebyly. Také dnes se o Tatře 603 mluví, díky fanouškům, kteří luxusní vůz oživují. Elegantní limuzína také zvítězila v anketě Kopřivnické Tatry, které Tatrovky by mohla znovu vyrábět. Já myslím, že by to bylo bezvadné. Samozřejmě otázka, jestli by teda bylo tolik zájemců, aby se to ty Tatrovce vypladilo, že jo? To je opravdu velice oblíbený a výborný pohodlný vůz. Až na tu spotřebu, sice no, tam by to mohli upravit trošku, ale jedině, aby je vyráběl znova. A věřím tomu, že zaplaví trh i ve světě, nejenom tady u nás. Dnes byste za renovovanou 603 mohli dát i kolem milionu korun, pokud více než 50-letou elegantní dámu seženete. Sběratelé a nadšenci ji totiž berou za nedílnou součást svého života. A to i ti, kdo by ji za ten milion asi neprodali. No, vy byste ho prodal za kolik nejraději? No, já bych nejraději za co nejvíc, pokud. Ale chtěl bych tedy, pokud jak si bude, jak pokud bude přáno, tak bych radši, kdyby to auto šlo do laku, kdyby dostalo chromy, který notabene mám, čili kompletní chromy tady jsou, kdyby dostalo metalízu a potom šlo jako v plný parádě. A proč ji člověk má? Proč má vlastně veterána? Proč ho máte vy? To je těžko na to odpovědět, no, tak asi nějaká nostalgie, no. Když už to mám tolik let, to je jako, proč mám ženu třeba 45 let, že jo. Zřejmě jsem s ní spokojený, tak tady s tím taky, no, a na běžný užívání mám něco jiného. Jak vidíte, naše auto budí velkou pozornost i dnes, a tak raději mizíme a vyrážíme vstříc novým zážitkům. Tak kam mě dneska vezmeš? Do Jevan? Jak je, Libo?